Ale takhle velký jsem ještě nikdy neviděl. Ty vole, já zapomenu teď, co mám říct, když už to udělám dobře Ty vole, co to bylo? Ty vole, já jsem úplně retardo. A ne jako by lidem stejně Kamo, to je tak špatně napsaný v tom scénáři, já se A ne jako by se Já už to nedávám. A ne jako by se stejně lidem nelíbil úplně Kámo, co to melu? Vůbec se tě nevšimli. Chceš je zabít, že? Chceš je zabít? Žába! Je pravda, že zbraně jsou užitečné i při blízkém boji. Ale potřebuju své ruce volné pro mé prokleté... Fuck it. Mám vůbec potenciál porazit To on nedokáže, je to vzácné a taky to zabere čas si je skrotit. Jestli nějaký... Sadím se, že všichni budou Myslel jsem, že budu moc střílet blesky, jo, píči skurvený, vole! Zasraný! Předtím jsem Některý mágové mají prokleté duše, který dokáží schovávat předměty. Jasně, no tak jsem píčové jenom. Když vyhraju já, přivedu tě k životu pod mými podmínky. Počkej, hovno, tam jsou podmínkami. Když vyhraju, přivedu tě k životu... S tebou je fakt nuda. Skoro. Skoro. Pičázním jak vole ten žralok z Marvel Rivals, Chaluha. Všichni se musí povinně připojit na náš Discord server v popisku YouTube! No, jinak nebudeme kamarádi, u nich nemá možnosti si zadabovat a já budu smutnej.